Petrol Litvínov, čas 2 minuty 30. Místo druhé Strachoňová Šárka, plavecký oddíl Rumbur, čas 2 minuty 38,9. A místo třetí Macková Karolína, městský plavecký klub Ústí, čas 3 minuty 02,5. Městský plavecký klub Ústí, čas minuta 19,9. Na místo druhé soutěž Sladina Romanka a Sport Teplice, čas minuta 20,4. A místo třetí Žikan Albert ČAC Roudnice, čas minuta 20,5. Ročník 1995, místo první škola kapely, plavecká škola Olomouc, čas minuta 17. Místo druhé Borkovec Ondřej, STK Liberec, čas minuta 18,9. A na místě třetí se umístil Průboj jako městský plavecký klub Ústí, čas minuta 25,4. Ročník 1994 a starší, první místo Trousil Ondřej ze Slávie Komotov, časem minuta 10. Místo druhé Jana Stýří, plavecký klub Stráž Podralské, čas minuta 12,3. A na místě třetí Namyslov Jiří, Slavičky Ústí, s časem minuta 12,3. Místo Zeman Marek, Samo Petrol Litvínov, časem 3 minuty 04,7. Místo druhé Nuc Ondřej, Tělo Petrol Litvínov, čas 3,08,4. A místo třetí Safra Roby, městský plavecký klub Ústí, čas 3 minuty 21,1. Ročník 1996, místo první Lak Matěj, městský plavecký klub Ústí, čas 2 minuty 57,9. Na místě druhém Barák Vlastimil, STK Liberec, čas 3 minuty 02,5. A místo třetí Brown Jan, Samo Petrol Litvínov, časem 3 minuty 02,8. Všem oceněním gratulujeme. Připraví se nám žáci na 400 metrů volný způsob. První rozklad je poprava na Bílé dráze Dvořák Pavel ze Slávie Komotov, Barbora ze Slávie Komotov, čas minuta 19,4. Místo druhé Šímová Klára, městský plavecký klub Ústí, čas minuta 26,2. A třetí místo Lobirková Zuzana jako Petrol Litvínov, čas minuta 29,1. Ročník 1994 a staršího oddílu Rumbur s časem 33 vteřin.
klub Česká Lípa s časem 2 minuty 54 a třetí místo Safner Robin z městského plaveckého klubu Ústí, čas 3 minuty 0,20,6. Ročník 1996, místo první Šimek Michal, čas 2 minuty 57,4 a místo třetí Hájek ale ze Slávy Komotel, čas 3 minuty 01,9. Tam jsme měli 29, tak ještě ukážeme, mělo by to po minutový. Ale aspoň má pořád. Ročník 1992, 46,7, místo druhé Borkovec, Ondřej, SPK, Liberec, čas 52,9 a místo třetí Vrubl, Jakub městský plavecký klub Ústí s časem 2 minuty 58,9. Nejstarší kategorie 1994 a starší, na místě prvním se umístil